Takže já čau, já vás zdravím lidi u nového videa. Dneska jsme se rozhodli dát sraz z kavárně všech superhrdinů, hrdinů a podivínů. Tady je máte! To jsou oni, myslím si, že to bude ujezd, takže sledujte tohle video. Jsem zvědavý na reakci těch lidí, reakci všech. Dávajte like, dávajte odběr a sledujte dál naše ujezdové videa. Čau! It's the one and only Deagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Diamonds on my neck. Yeah. Drop top. You know the West Coast is back for all you suckers. Suckers. So put something in the air. Put it in the air. Já jsem to vyměnil. Kašel, že zvíčíš.
Ty vole, hodně se tím, že ho zvedneš, ty vole, to je těžký. No, je těžký. To není to hodně. To není, není, ale taky je těžký, teď. Já na to vůbec nevidím. Tak si dej kafe. Ale já si dám asi kapučinu. Asi taky dám kapučinu. Já si dám bílou čokoládu. Jo, fakt. Ne, ty si dáš teda normální čokoládu. Bacha na ten nos, vole. Máš to.